rád by našel ženu, která by mu hlavně pomohla v domácnosti. Tak Vašku, co tady všechno máš? No a tady mám věcí, že to není ani myslitelný, že už to někdy až tvé. Vašku, a teď jsi dospěl teda do doby, do stádia, kdy by si nějakou ženu chtěl. Je to tak? To je. A řekni mi, ta žena, když by sem k tobě na statek přišla, co by si představoval, aby tady třeba dělala? Co by ti pomohlo? No to nevím právě, to by si, hlavně tu domácnost udělat. No. Jaká ta žena by měla být? Jak by měla vypadat? No hele, chci nějakou, která věří. Ano, věřící. Katoličku, jak to řekne, no. Ano. A já nevím. Jaká míra nebo něco takové, to jisto si nedokážeme, já nejto říct. Ale hlavně, aby nekouřila a neměla ten alkohol. Takže nekouřit a nepít. No. A jakou by měla mít povahu? Spíš klidnější nebo nějakou divošku? No, já jsem taky klidný. No, takovou jako klidnější povahu. No, jasně. Takovou mírnější povahu, no. Mírnější povahu. A řekni mi, jakou by měla mít postavu? Záleží ti na tom, nebo je ti to úplně jedno? No. Do těch 80 kg byl, aby to nebylo, a zase jí nebyla 2 metra, jako. Vašku, řekni mi, ty sám jsi romantik? Co to znamená? Romantik znamená, jako, že třeba ty ženě rád nosíš květiny. No tak to ne, to jako ne. Ne, to jako ne. Aby jsem nosil kytky, no, každý na svátek nebo něco, a pak bylo to mém jasný, jak to zahodí. No. To by nezahle, to by si dala do vázy, protože by to měla vázovat. No, ale se to platí, ta kytka zbrdne. No, když jsem hrával trombon, jsem chodil s nimi jako na trombon. A teďka jsme se jako, že už jako to padlo, že protože se ty kapely zmenšovaly, protože oni ty zadky už tam nebyly. No tak jsem dělal křídlovku, dělám, ale už taky ten dech mi taky na to nestačí. Co by si tý ženě mohl nabídnout? To zatím nevím, a záleží taky na povaze, záleží taky na všem. Co bych jí mohl nabídnout, to já taky nevím, no. A co třeba lásku? No taky, no třeba, no. Václav nemá na ženu velké nároky. Jen nesmí pít a kouřit. To nesnáší. Čekám na tebe, hlavně ať nejsi moc moderní a hlavně, aby to všechno dopadlo dobře. Tak mi napiš.